Ahoj, vítám tě u nového videa. Doufám, že se ti bude tenhle příběh líbit. Jdeme na to. Město Serpenton bylo ukryté mezi vysokými kopci a hustými lesy, které jakoby střežily jeho poklidný život. Bylo to město s dlouhou historií, proslulé svou architekturou z viktoriánské éry a dlážděnými uličkami, které při západu slunce vrhaly stíny tajemného kouzla. Pro obyvatele města byl Serpenton bezpečným útočištěm, místem, kde čas plynul pomaleji a kde se tradice předávaly z generace na generaci. Každodenní život se odvíjel ve známých rytmech. Děti si hrály v parcích, starší generace seděla na verandách a sdílela příběhy o minulosti, zatímco mladší lidé cestovali do okolních měst za prací. Ale všechno se změnilo jedné chladné podzimní noci. První noc, kdy světla zhasla, začala jako každá jiná, Obyvatelé Serpentonu se vraceli do svých domovů pod nestráveném prací nebo školou. Lampy na hlavní třídě se rozsvěcovaly jedna po druhé. Jejich světlo vytvářelo příjemnou atmosféru. Lidé se scházeli na náměstí, kde se každou středu konal malý trh. Obchodníci nabízeli čerstvou zeleninu, síry a domácí pečivo. Vše působilo jako obraz idylického venkovského života, ale když hodiny na staré radnici odbyly půlnoc, všechna světla zhasla. Nejprve si lidé mysleli, že je to jen krátký výpadek proudu, který se někdy stával, když bouřky narušily staré elektrické vedení. Ale tentokrát to bylo jiné. Temnota, která pohltila město, byla hustá a neproniknutelná, jako by samotná tma byla živoucí bytostí. Generátory v nemocnici, které měly zajistit nepřetržitý provoz přístrojů, přestaly fungovat. Baterky a svíčky se zdály být bezmocné proti této nadpřirozené temnotě. V domovech i na ulicích panoval chaos, jak se lidé snažili najít cestu ve tmě. Druhý den se obyvatelé města probudili s pocitem neklidu. Zprávy o nočním výpadku se rychle rozšířily a i když se světla během noci znovu rozsvítila, něco bylo jinak. Několik lidí se ztratilo a když se vrátili, nebyli už sami sebou. Jejich oči byly prázdné, pohledy bez života. Jakoby se vrátili pouze jejich těla, ale jejich duše zůstaly kdesi si v temnotě. Rodina Kolincových, která bydlela na okraji města, byla mezi prvními, kdo zmizení zažil. Jejich syn, mladý chlapec jménem Tom, se nevrátil z večerní procházky. Když ho našli bloudit na opuštěné silnici vedoucí do lesa, nebyl už tím veselým dítětem, které ho znali. Tomovi oči, kdysi jiskřící zvědavostí, byly nyní bez výrazu. Jeho rodiče byli zoufalí, snažili se vést k lékařům a psychologům, ale nikdo nedokázal vysvětlit, co se s ním stalo. Ve městě se začaly šířit pověsti a spekulace. Někteří tvrdili, že město bylo prokleté, že temnota je důsledkem dávného zla, které bylo kdysi přivoláno. Jiní mluvili o tajných rituálech a obětováních, která se měla konat hluboko v lesích. Strach se šířil rychleji než samotná tma a obyvatelé Serpentonu začali propadat panice. Jedním z mála lidí, kteří se odvážili čelit neznámému, byl pan Whitman, starý městský knihovník. Whitman byl mužem, který svůj život zasvětil knihám a historii města. Jeho knihovna byla plná zaprášených svazků a kronik, které vyprávěly příběhy o dávných časech. Měl neuvěřitelnou schopnost najít informace i v těch nejzapomenutějších dokumentech, což z něj činilo o autoritu v otázkách historie Serpentonu. Pan Whitman věřil, že odpovědi na současné události lze nalézt v minulosti trávil dlouhé hodiny procházením starých knih a hledáním jakýchkoliv zmínek o podobných fenoménech. Bylo to během jedné takové noční výpravy do hlubin městských archivů, kdy narazil na něco neobvyklého. V jednom z nejstarších svazků, který byl téměř rozpadlý stářím, našel zmínku o prastaré kletbě, která měla být uvalena město při jeho založení. Podle kroniky bylo Serpenton vybudováno na místě, které kdysi sloužilo jako svatyně pro uctívání prastarého boha stínu. Tento bůh, známý jako Umbra, byl prý stělesněním temnoty a chaosu a jeho moc byla udržována skrze tajemné rituály a obětování. Whitman začal chápat, že tma, která poholcuje serpento, není jen obyčejným přírodním jevem. Byla to bytost, která se živila strachem a zoufalstvím obyvatel. Kledba, která kdysi spala pod povrchem, se nyní probudila a začala požadovat svůj daný podíl na lidských duších. Pan Whitman si uvědomoval, že pokud chce město zachránit, musí jednat rychle. Rozhodl se, že musí najít zapečetěný oltář, o kterém kronika mluvila, a zničit ho, aby přerušil spojení mezi městem a prastarým bohem stínů. Věděl však, že to nebude snadný úkol a tak se rozhodl požádat o pomoc několik důvěryhodných obyvatel. První, komu se Whitman svěřil se svým plánem, byl John Carter, místní učitel a amatérský historik, který sdílel jeho zájem o minulost města. John byl mladý muž plný energie a odhodlání, a jeho znalosti o historii města byly druhé pouze Whitmanovým. Když mu Whitman vyprávěl o prastaré kletbě, John byl ohromen, ale zároveň odhodlaný pomoci. Další, kdo se k nim připojil, byla Emily Bennetová, mladá žena, která pracovala jako novinářka pro místní list. Emily byla známá svou odvahou a neúnavným hledáním pravdy. Když slyšela o záhadné tmě a zmizeních, byla odhodlaná odhalit pravdu, a Whitmanův plán jí poskytl příležitost k tomu, aby pomohla zachránit své město. Společně s nimi se k výpravě připojil také Tom Evans, starý rybář, který znal město a jeho okolí jako své boty. Tom byl mužem, který věřil v přírodní síly a věděl o mnoha tajemstvích skrytých v lesích kolem Serpentonu. Jeho praktické znalosti a intuice byly pro skupinu neocenitelné. Tým byl sestaven a plán byl jasný. Proskoumat podzemní tunely pod městem a najít zapečetěný oltář. Whitman měl mapu starých tunelů, které kdysi sloužily jako unikové cesty a skrýše během válek. Tunely byly nyní většinou opuštěné a z části zřícené, ale podle všeho stále vedly k místu, kde se měl nacházet oltář. Výprava začala brzy ráno, sta kdy první paprsky slunce pronikaly mlžným závojem, který zahaloval město. Skupina se sešla na náměstí, kde Whitman rozložil starou mapu a ukázal cestu, kterou se měli vydat. Tunely začínaly v opuštěném skladišti na okraji města, kam se vydali po krátké poradě. Vstup do tunelu byl skrytý za hromadou starých beden a haraburdí. Když se jim podařilo odstranit překážky, odhalil se před nimi temný otvor, který vedl do podzemí s baterkami v rukou a srdcem plným odhodlání, se skupina vydala dolů do hlubin města. Tunely byly studené a vlhké, jejich stěny byly pokryty mechem a kapky vody stékaly po kamenných zdech. Vzduch byl těžký a zapáchal plísní, ale skupina pokračovala v cestě, odhodlaná najít to, co hledali. Whitman vedl cestu, držel mapu pevně v ruce a dával pozor na každý odbočku. Jak se dostávali hlouběji do podzemí, temnota kolem nich houstla a jejich kroky se ozývaly v tichu tunelu jako ozvěna dávno zapomenutého času. Cesta byla náročná, plná překážek a zřícenin, ale skupina neustávala ve svém úsilí. Byli vedeni nejen odvahou, ale i potřebou zachránit své město před hrozbou, která na něj dopadla. Po několika hodinách cesty dorazili k místu, kde se tunely rozšiřovaly do velké podzemní komory. Uprostřed komory stál starobilý oltář, pokrytý prachem a pavučinami, ale stále působící impozantně. Byl vytesán z černého kamene, jeho povrch zdobily reliéfy zobrazující temné postavy a scény obětí. Skupina se zastavila před oltářem, ohromena jeho přítomností. Byli si vědomi toho, že stojí před zdrojem moci, který ohrožoval jejich město. Bylo to místo, kde se kdysi konaly rituály pro uctívání prastarého boha stínů, místo, které nyní muselo být zničeno. Pan Whitman se obrátil na své společníky a začal vysvětlovat plán, jak zničit oltář a přerušit tak spojení mezi městem a prastarou silou. Věřil, že pokud oltář zničí, prastará kledba bude zlomena a temnota, která pohlcovala Serpenton, zmizí navždy. Musíme ho zničit, řekl Whitman. Jeho hlas byl pevný, ale zároveň plný obav. Pokud to neuděláme, město bude navždy ztraceno. John, Emily a Tom přikývli, odhodlaní udělat cokoliv, co bylo v jejich silách, aby ochránili své domovy a své blízké. Vytáhli nástroje, které si přinesli s sebou a začali pracovat na rozbití starobilého kamene. Zničit oltář však nebylo jednoduché. Byl vytesán z tvrdého kamene, odolný vůči běžným nástrojům a navíc se zdálo, že je chráněn jakousi neviditelnou silou, která bránila jejich snahám. Jak se snažili rozbít kámen, vzduch v komoře začal vibrovat a temnota kolem nich zesílila. Cítíte to? zeptal se Tom. Jeho hlas byl naplněn strachem. Jako by nás něco sledovalo. Emily, která měla vždy bystrý zrak, se rozhlédla kolem sebe a všimla si stínu, které se zdály pohybovat na okraji jejich zorného pole. Jsme tady dole sami? zašeptala. A její otázka zůstala vyset ve vzduchu, zatímco napětí rostlo. V ten okamžik se ozvalo hluboké zavrčení, které se neslo z hlubin tunelů. Skupina stuhla, jejich srdce byla rychleji, když se temné stíny začaly zhmotňovat do tvarů, které vypadaly jako stvoření ze samotných nočních můr. Byly to přízraky, duchové těch, kteří byli pohlceni temnotou, nyní se vracející, aby bránili oltář svého pána. Přítomnost přízraků způsobila, že se teplota v komoře snížila a dech skupiny se proměnil v obláčky páry. Přízraky se pohybovaly jako stíny ve větru, jejich pohyby byly tiché a plynulé, ale jejich oči byly prázdné, stejně jako oči těch, kteří se vrátili po zmizení. Pan Whitman, který držel kladivo, se připravil na útok. Nemáme na vybranou, musíme je zastavit, abychom mohli pokračovat, řekl a udělal krok vpřed. Jeho odhodlání bylo silnější než strach, který cítil. John, Emily a Tom se připojili k boji, odhodláni překonat nebezpečí a dokončit svou misi. Každý úder kladivem a každý zásah přízraku byl boj o přežití, ale skupina se nevzdávala. Byli vedeni nejen svou odvahou, ale i potřebou ochránit své město a své milované. Boj trval dlouhé minuty. Během nich se zdálo, že čas sám se zastavil. Ale postupně, jak se skupina bránila a útočila, přízraky začaly ztrácet svou sílu. Jeden po druhém se rozplynuli ve vzduchu, až zůstali sami v tiché komoře. Vyčerpaní, ale odhodlaní, se vrátili ke své práci na oltáři. Pod údery kladiv začal kámen praskat a bortit se, jako by sám cítil, že jeho čas se nachýlil. Jak se oltář rozpadal, temnota v komoře začala slábnout. Její moc byla oslabena. Konečně, když poslední úder rozbil kámen na kusy, komora se zalila svět, které proudilo ze stropu a naplňovalo prostor nadějí. Byl to okamžik vítězství, kdy skupina pochopila, že jejich úsilí bylo úspěšné a že kletba byla zlomena. Zatímco stáli před zničeným oltářem, pocítili úlevu a radost, že jejich město bude opět bezpečné. Byli unavení a vyčerpaní, ale jejich srdce byla naplněna hrdostí na to, co dokázali. Pan Whitman se otočil ke svým společníkům a usmál se. Udělali jsme to, řekl. Jeho hlas byl plný radosti a úlevy. Zachránili jsme Serpenton. Když skupina opustila podzemní komoru a vrátila se na povrch, Uvítalo je jasné denní světlo, které oznamovalo nový začátek pro město Serpenton. Lidé se schromáždili na náměstí, očekávající zprávy o výsledku jejich výpravy. Když jim pan Whitman a jeho společníci vyprávěli, co se stalo v podzemí, městem se rozlehl pocit úlevy a radosti. Obyvatelé se objímali, děkovali a oslavovali své hrdiny, kteří dokázali překonat temnotu a přinést světlo zpět do jejich životů. Serpenton se postupně vrátil k normálnímu životu, ale události posledních dní zůstaly v paměti obyvatel jako připomínka síly, odvahy a jednoty. Město se znovu rozvíjelo a prosperovalo, ale lidé si uvědomovali, že jejich bezpečí bylo dosaženo díky odvaze a odhodlání několika odvážných jedinců. Pan Whitman, John, Emily a Tom se stali hrdiny, jejich příběhy byly vyprávěny po generace. Jejich odvaha a obětavost byla inspirací pro všechny obyvatele města, kteří nyní věděli, že i v temnotě lze najít světlo, pokud se lidé spojí a bojují za to, co je správné. Doufám, že se ti příběh líbil, pokud ano, zanech like, komenta zvoneček. Díky moc a čau.